Byłem ślinał się wrócą, to będziem. Pakłem już na wózie, na to wcińce, ptach, co dzieci. Stará babička se stále jen usmívala jak Mona Lisa a křížkovým stehem vyšívala ten její bavlněný svět. Ale mé struny se rozesněly. Dělal jsem, že držím kytaru, aniž bych věděl, jak se drží. Hrál jsem na pomyslné struny v oblasti genitálí, jak to tak kluci dělávají. Vyzvával jsem spolu s onou bříhou a kymácel se jak špatně ukotvený stožár. Stařenka občas odhlédla od ruční práce a řekla: natoč si studenou vodu, chytá tě horkost. Ona byla vůbec velmi, velmi klidný tvor. Její nejoblíbenější věta byl citát toho J.A. Komenského. Všelik je to kvaltování, toliko pro hovat dobré. Já už jsem byl jinde, u mě už probíhá transformace a tu vzruku do prstů trsátko. Já jsem vlastně nežil. Jen jsem zrál, jak whisky uzavřená v dubovém sudu. Vyrůstal jsem v prapodivné době. Ale tu její prapodivnost jsem si samozřejmě uvědomil až mnohem později. Mnohé až nyní. Neznal jsem pojmy jako dissident, samizdat, underground. Neznal jsem nikoho z chartistů. U nás doma nikdy nikdo nemluvil o nějakém pražském jaru. Díky škole jsem si o emigrantech myslel, že to jsou nevděčníci socialismu. A že sovětská vojska, to jsou pro mě bezpečná.